Co jste naposledy četla za knihu? Vzhledem k tomu, že jsem nedávno promovala, tak si myslím, že to byla kniha od našeho pana profesora Vaňka, Dějiny umění. Co se vám naposledy zdálo? Zdálo se mi vlastně dnes o pejskovi Foxíkovi, o mém pejskovi, který už nežije a kterého jsem měla velmi ráda. Bílá nebo černá? Bílá. Komedie nebo drama? Půl na půl. Přijala byste nabídku nafotit akty? Nemám důvod. Obrazy krajinek nebo lidí? Taky 50 na 50. Oblíbený pořad v televizi? Televizi moc nesleduju, ale když si ji zapnu, tak ráda se dívám na objektiv a toulavou kameru. Jaké víno máte nejraději? Žádné. Lodičky nebo tenisky? Půl na půl. Dovolená v Česku nebo u moře? V Čechách jednoznačně. Tango nebo valčí? Tango. Richard Gere nebo George Clooney? Ani jeden. Dům nebo byt? Dům. Romantika nebo vášeň? Vášeň. A na co byste se zeptala vy mě? No, jak jsem se vám líbila? Moc jste se mi líbala, děkuju za rozhovor. Já taky děkuju.